Otázky na mistra Ariona Františka Bardona. 16. Metody k posílení vůle, víry a intelektu. Vůli, víru a intelekt můžeme zvyšovat pomocí autosugestce. Jinak posilujeme vůli pomocí vizuálních, akustických, pocitových, chuťových a čichových cvičení, dále odříkáním, magickou modlitbou, sebepoznáváním, to znamená stálým bojem proti negativním vlastnostem až k jejich naprostému ovládnutí, překonáváním každé překážky při úkolech a ve všech ostatních případech. Víru posilujeme pomocí vědomí, že vykonáváme všechna magická cvičení a práce ne jako obyčejný člověk, nýbrž jako věčný duch, a že tím můžeme následovat Boha samého v jeho tvůrčí činnosti. Přitom se vědomě posilujeme modlitbou, gesty nebo jinak se uvádíme do polotranzu. Víru posilujeme též úspěchy a přesvědčováním se o určitých pravdách. Intelekt posilujeme cíle vědomým studiem univerzálních zákonů, meditací, poznáváním, schopností rozlišovat, pomocí všeobecného vzdělávání a vědění, což vede k ušlechťování a zdokonalování ducha, duše a hmotného těla. Dále spojením našeho vědomí s naším strážným duchem, akášickým principem nebo příslušnými inteligencemi, inspirací a intuicí jako následky hluboké meditace. Také cvičením s univerzálním živlem vzduchu a univerzálním věčným světlem, které jsou obdařeny nezměřitelnou a nepochopitelnou inteligencí. 17. Jak rozšiřujeme vědomí? Vědomí rozšiřujeme cvičeními, která zahrnují vesměs optická, akustická a pocitová cvičení. Také autosugestcí, meditací a modlitbou můžeme své vědomí rozšiřovat a posilovat. 18. Jaký rozdíl je v působení živlů na mentální úrovni? V mentální rovině působí živly mimo čas a prostor. Pokud jde o myšlenkové informace, budou abstraktní myšlenky nebo plastické obrazy s jednou jedinou ideou skrze element ohně nabity čistým elektrickým fluidem, nábojem. To jsou čistě elektrické myšlenky. V případě vodního živlu jde o čistě magnetické myšlenky, v případě živlu vzduchu o čistě neutrální myšlenky a u živlu země o myšlenky s čistým elektromagnetickým fluidem. Všeobecně působí živel ohně na mentální úrovni expanzivně, produkuje teplo a světlo. Vodní živel se projevuje protichůdnými vlastnostmi, to znamená stahováním, chladem a tmou. Živel vzduchu neutralizuje, vyrovnává působení živlu ohně a vody, živel země upevňuje, spojuje všechny tři živly dohromady a vymezuje jejich působení. Kromě toho se živel země vyznačuje díky čtyřpólovým magnetům elektromagnetickým fluidem. V nejvyšších aspektech mentální úrovně může člověk dosáhnout u živlu ohně všemohoucnosti, vesmírné síly, prasíly a u živlu vzduchu vševědoucnosti, čistoty, průzračnosti a zákonitosti. U vodního živlu může dosáhnout lásky a věčného života, u živlu země nesmrtelnosti a všudy přítomnosti, tedy věčnosti. Také základní vlastnosti věčného ducha odpovídají na mentální úrovni rozdílnému působení živlů. Oheň odpovídá vůli, vzduch odpovídá intelektu, rozumu, voda odpovídá citu, životu, lásce, země odpovídá vědomí. 19. Čím se liší elektrické a magnetické fluidum v působení na mentální úrovni? Elektrické fluidum působí na mentální úrovni rozpínavost, teplo, světlo, magnetické fluidum protichůdné vlastnosti, to znamená chlad, stahování, temnotu. Elektrické fluidum naplňuje abstraktní myšlenky čistým elektrickým fluidem, teplem, rozpínavostí, dynamikou. Magnetické fluidum je naplňuje čistým magnetickým fluidem a protichůdnými vlastnostmi. Ve vlastnostech se projevuje elektrický náboj například silou vůle, magnetický náboj v protipólu vůle, to znamená v manifestační víře,
aspektu plodné univerzální síly. Také ve stále aktivní činnosti, nadšení, pohybu spatřujeme elektrické fluidum, tvůrčí činnost, revoluční vývoj, výboj. Magnetické fluidum v mentální sféře se projevuje v protichůdných vlastnostech, ve vývoji, ve věčném klidu. 20. Co je představivost? Představivost, představa je vlastnost, kvalita, jejíž pomocí si živě představujeme opticky, akusticky, pocitově nebo všemi způsoby, také chuťově i čichem, nějaké věci, osobu, bytost, myšlenku, obraz, kvalitu a vlastnost určité věci a tak dále. To platí zvláště při cvičeních, ale i v normálním životě. Kvantita představy se projevuje zesílením, zeslabením, případně vymizením představy. 21. K rozdílu mezi představou a elementálem. Představa je věrné vyobrazení toho, co si představujeme, respektive realita, kterou zvládneme pomocí vůle, koncentrace, představivosti, manifestační víry. Naproti tomu elementál je bytost, kterou vytvoříme z mentální látky, z určitých živlů magickým způsobem a obdaříme jí jménem. Tato bytost vlastní část našeho vědomí, provede určité úkoly, má put sebezáchovy a živí se mentální látkou, již vyzařujeme do mentálního světa nebo vědomě čerpáme z univerza a dále vydáváme. 22. Čím se vyživuje mentální tělo? Mentální tělo se sytí myšlenkami z mentální sféry a obrazy a dojmy pomocí mysli. 23. Jak se projevuje duch v astrálním světě a vládce? Duch se projevuje v astrálním světě pomocí svého astrálního těla, duše, svými vlastnostmi a silami ve čtyřpolovém magnetu. Vládce pomocí astrální matrice, z níž září duše různými barvami podle polarity elementárních účinků. Toto záření vlastností nazýváme aurou, která současně prozrazuje základní charakter člověka podle živlů. Na materiální úrovni se projevuje duch pomocí hmotného těla se všemi funkcemi živlů, které jsou identické s funkcemi astrálního těla. To jsou především vlastnosti analogické působení všech živlů ve čtyřpólových magnetech, pomocí nichž se projevuje duch na materiální úrovni v čase a prostoru. 24. Co je koncentrace, meditace, fixace, kontemplace, fantazie? Koncentrace, soustředění je neustálé pevné držení bodu, věci, bytosti, abstraktní představy, myšlenky, obrazu, pocitu a tak dále. Dělíme je podle časového rozpětí do 3 stupňů. První stupeň je nepřetržitá koncentrace v délce trvání 12 sekund a jmenuje se dharana. Druhý stupeň, dhyana, trvá 12x12 sekund a třetí stupeň obnáší 12x12x12 sekund a jmenuje se samádhy, to znamená extáze, čili splývání subjektu a objektu. Prostřednictvím meditace analyzujeme, rozkládáme věc, abstraktní představu, úmysl, myšlenku, obraz a tak dále ve všech aspektech a detailech, tímž způsobem na všech úrovních, to znamená podle vůle, podle citu a rozumu. Fixace, ustálení, je přesné vyměření, ustalování a nepřetržité pevné držení určitého předmětu, myšlenky, bodu a tak dále při koncentraci. Kontemplace, rozjímání, je přemýšlení, pozorování a analýza určitého předmětu, věci, úmyslu, bytosti, obrazu, dojmu, myšlenky a jejich vlastností v různých sférách. Pokud se chceme například přesvědčit, že obraz, předmět a tak podobně je reálný a skutečný, podíváme se na věc nejdříve otevřenýma a pak se zavřenýma očima. Jestliže se obraz nezmění nebo nezmizí, je to skutečnost, stane-li se jinak, je to mámení. Fantazie podnítí často krása věci, působí povzbudivě na naši mysl a je dále zvyšována pomocí různých podnětů.
Fantazie má vždy svoje osobní, subjektivní, relativně individuální zabarvení a směr podle smýšlení a nálady. 25. Čím lze nahradit cvičení? Cvičení můžeme nahradit meditací, autosugestcí, vírou, modlitbou, sebepozorováním, introspekcí, ušlechtilými činy, odříkáním, moudrostí, věděním, mlčením, láskou a pokorou. 26. Jaký smysl mají cvičení? Cvičeními zušlechťujeme, zdokonalujeme a posilujeme svého ducha, duši a hmotné tělo. Posilujeme především všechny aktivní vlastnosti a síly všech univerzálních živlů, které v nás a kolem nás pracují. Pomocí cviků uskutečňujeme v sobě a okolo sebe božské myšlenky, počínaje nejnižšími a kráčejíce až k nejvyšším, to znamená až ke splynutí s Bohem. 27. Jak působí akášický princip na mentální úrovni? Akášický princip působí v mentální sféře mimo prostor a čas jako svět příčin. Je to nejvyšší, nepochopitelná, nezvládnutelná síla, která všechno vytvořila a také vše řídí. V člověku vstoupí v mentální sféře v platnost jako nejvyšší, vládnoucí a řídící akášický princip v mentální matrici a ve vědomí. Dále jako kontrolující božský princip svědomí, v intuici, inspiraci, ve víře a pudu sebezáchovy. Staví nám do cesty překážky při cvičení v mentální sféře pomocí myšlenek, obrazů a představ, které sice naše cviky ruší, avšak ve prospěch posílení naší vůle. Mentální matrice je nejjemnější látka duchovního akášického principu. Svazuje mentální a astrální tělo dohromady a přenáší všechny myšlenky, plastické obrazy, dojmy do vědomí našeho ducha. Na mentální úrovni se projevuje akášický princip v elektrických, magnetických, elektromagnetických a neutrálních, indiferentních, nevýznamných myšlenkách. V myšlenkách se nacházejí stěžejní z prasvěta příčin akášického principu pocházející představy. Prostřednictvím těchto představ působí akášický princip na naše vědomí a podvědomí v myšlenkách, čímž se tyto stávají přijatými a zpracovanými, odmítnutými nebo uskutečněnými. 28. Co je účelem osudovosti v mentální sféře? Všechny myšlenky, obrazy, dojmy a tak dále, jako příčiny náležející do mentální sféry, jsou pečlivě a přesně vnášeny, zaznamenávají se ve světě příčin v mentální sféře, aby se mohly vytvářet podle své vnitřní hodnoty, pozitivní nebo negativní, příslušných zákonitých účinků nebo následků, které mají veliký vliv na charakter vlastnosti člověka. Tato zpětná zrcadlení působení se vracejí zpět k člověku, pozitivní, aby ho ještě více zušlechtili, negativní, aby ho ovlivňovali tak dlouho, dokud jeho chyby a jejich příčiny nevyrovnají. 29. Co je zralost a vrcholný vývoj ducha? Zralý duch došel k poznání a přesvědčení, že je částí božského principu a hledá proto cestu, pramen, aby se s tímto nejvyšším božským principem ztotožnil. Vysoce vyvinutý duch se již s božským principem ztotožnil a pokračuje v cestě nejvyššího zušlechťování a zdokonalování. 30. Jak působí mentální a astrální látky na duchovní mysl? Mentální a astrální látky působí prostřednictvím dojmů, vnímání, na duchovní mysl, která ze všech sfér prostřednictvím mentální matrice dochází až k vědomí ducha. V mentální látce působí mimo čas a prostor, v astrální sféře v prostoru. Duch zpracovává tyto dojmy za pomoci elementárních funkcí čtyřpólového magnetu v mentálním a astrálním těle. 31. Co je mentální matrice a její funkce? Mentální matrice, eventuálně čtyřpólový magnet, je spojovacím článkem mezi mentálním a astrálním tělem. Je to nejjemnější akášická látka, která řídí funkce ducha.
je stvořena z nejjemnější duchovní akášické látky, která v lidském těle existuje. Mentální matrice, éterický princip, přenáší veškeré myšlenky, obrazy, dojmy ze všech sfér za pomoci hmotných, astrálních a mentálních podnětů do vědomí ducha, který tyto dojmy zpracuje za pomoci astrálního a fyzického těla. 32. Metody k posílení fantazie. Fantazie může být posilována pomocí odpovídajících povzbuzování nebo podráždění, podněcování myšlenek a pocitů pomocí krásy, hudby, přírody, zpěvu, lásky, vůní, vykuřování a tak dále. 33. Jakými vlastnostmi se vyznačuje mentální matrice? Mentální matrice má vlastnosti čtyřpólového magnetu a ovlivňuje činnost ducha v astrálním těle. Je elektromagnetická a vede myšlenky a představy k vědomí ducha. Spojuje mentální tělo s astrálním. 34. Jakému účelu slouží mentální matrice? Mentální matrice je coby čtyřpólový magnet středem všech vlastností a sil věčného ducha, jenž v astrálním těle ve své schránce používá. Po opuštění obou schránek, to znamená hmotného a astrálního těla, si mentální matrice podrží všechny vlastnosti a síly, které člověk vlastní na konci svého hmotného života a vezme je sebou do mentální sféry. 35. V čem se liší myšlenka a myšlení? Myšlenku může najít nebo se k ní dopracovat sám člověk, přiměřeně svému stupni vývoje a své zralosti, na základě myšlení, ve kterém je odpovídající myšlenka obsažena. Myšlení je pouze schránka myšlenek, jež dospívají prostřednictvím mentální matrice k vědomí ducha. Myšlenka pochází ze světa příčin. 36. Jak přijímá duch myšlenky? Duch přijímá všechny myšlenky skrze mentální matrici, která je správcem myšlenek a představ. 37. Jaký případ nastane, když budou vysílány myšlenky pomocí mentálního těla? Když mentální tělo, to znamená duch, vysílá myšlenky, vzniká telepatie, to je přenášení myšlenek pomocí akášického principu mimo čas a prostor v mentální sféře. 38. Jak se toto liší v astrálu a hmotě? Tyto myšlenky budou přijímány velmi jemně vyvinutým hmotným jasnosluchem, který myšlenky coby dojmy přivádí astrálnímu jasnosluchu. Odtud dospívají pomocí správce, mentální matrice, k vědomí ducha, kde jsou zpracovány a stávají se uvědomělými. 39. Co je zhuštění? Hromadíme-li v představované konkrétní věci sílu vůle, intelektu, citu spolu s manifestační vírou, dynamizujeme a posilujeme síly pomocí překážek, vzniká automatické zhuštění stvořené věci. Tímto způsobem vlastně používáme ve vědomí čtyřpólové magnety. 40. Co je telepatie? Telepatie je přenášení myšlenek. Myšlenky vysíláme obyčejně imperativně v podobě oslovení dotyčné osoby, která má něco vykonat. Myšlenky posíláme do mentální sféry a akášický princip, éter, je přenáší mimo čas a prostor k duchovním uším dotyčného, které mu jsou určeny. 41. Co je mentální aura? Mentální aura se skládá ze zbarvených zářících vlastností ducha, které vyzařuje čtyřpólový magnet, tedy mentální matrice se svými pozitivními a negativními póly. 42. Jak se projevuje časová a prostorová nezávislost v mentální sféře z lidského hlediska? Prostorová a časová nezávislost v mentální sféře se z lidského hlediska projevuje jako absolutní prázdnota, před kterou se třese všechno stvořené. 43. Jak rozlišujeme mezi elektricitou a magnetismem myšlenek z mentálního hlediska? Elektrické myšlenky na mentální úrovni v nás probouzejí pocit tepla, rozpínavosti,
magnetické myšlenky, pocit chladu, stahování. 44. Co je mentální harmonie a disharmonie? Pozitivní myšlenky, představy a dojmy, které prožíváme na mentální úrovni, v nás budí pocit souhlasu, spokojenosti, krásy, radosti, sympatie. Působí v nás harmonii. Opačné myšlenky, představy a dojmy v nás probouzejí nesoulad, antipatii, nespokojenost, ošklivost, smutek, disharmonii. Obě však, harmonie a disharmonie, jsou projevem absolutní zákonitosti. Obě musíme ovládat. 45. Jak se projevují pozitivní a negativní myšlenky a jak je můžeme měnit? Aktivní myšlenky se projevují v normálním vědomí pozitivně, negativní myšlenky se projevují v podvědomí. Ke schopnosti rozeznání všech myšlenek, pozitivních a negativních, musíme dojít cestou každodenního sebepozorování podle 4 živlů a jejich polarity. Negativní myšlenky můžeme přemoci pouze, budeme-li s nimi bojovat, a to 4 možnými způsoby. První způsob, pomocí pevné vůle, síly vůle, tím, že budeme ničit jejich působení. Druhý způsob, pomocí transmutace, přičemž negativní myšlenky proměníme v aktivní, pozitivní myšlenky opačného významu. Třetí způsob, pasivním způsobem. Necháme negativní myšlenky proběhnout naší myslí, aniž bychom jich dbali, načež zmizí. Čtvrtý způsob, pomocí systematické autosugestce. 46. Ve kterém případě je vhodné použít izolaci, transmutaci, autosugestci či boj? Izolaci použijeme, abychom se neinfikovali negativními vlastnostmi nebo náruživostmi některé nevyrovnané bytosti, se kterou přijdeme do úzkého kontaktu. Případně při magických operacích, například pokud se chceme stát neviditelnými. Transmutace nám neslouží pouze při přeměňování myšlenek a vlastností, nýbrž i sil, různých stavů, nemocí, nálad, pocitů, činů, dojmů, vnímání, obrazů a podobných, které si přejeme proměnit, přičemž sledujeme výhradně jen ušlechtilé cíle. Pomocí autosugestce zlepšujeme a zušlechťujeme v první řadě náš charakter, naši povahu. Dále posilujeme svého ducha a připravujeme ho na úkol vykonat něco, na co my sami prostřednictvím normálních sil a cvičení nemůžeme stačit. Tímto způsobem dosáhneme úspěchu i v takových případech. To platí ale pouze pro náš duševní a duchovní vývoj. Bojem odstraníme negativní vlastnosti a překonáme každou překážku, především při cvičeních. K tomuto účelu využijeme sílu vůle, představivost, fixaci, vědomí a jiné síly a vlastnosti. 47. Jak působí osobní a univerzální Bůh v mentální sféře? Osobní Bůh na nás působí v mentální oblasti intuitivně a inspirativně. Vede nás pomocí myšlenek k sebepoznání a zušlechtění. Řídí náš božský princip věčného ducha, abychom se každým dnem přibližovali osobnímu Bohu a nakonec se s ním ztotožnili. Univerzální Bůh nám klade v mentální oblasti do cesty překážky, až do okamžiku, v němž ovládneme veškeré univerzální živly a jejich vlastnosti. To se projevuje obzvláště v sebepozorování, cvičeních, ale též v obyčejném životě. Univerzální Bůh se v nás projevuje v mentální oblasti jako negativní stav mimo čas a prostor, jako absolutní nic, jako prázdnota a také ve svědomí. 48. Které analogie se vztahují k mentálu, hmotě, přírodě? Příklad, jak působí alkohol, omamné a dráždivé látky. Alkohol, je-li trvale požíván, zvláště jako předmět náruživosti, otupuje mentální oblast myšlení, tedy vědomí a podvědomí. Podle toho také rozum, paměť, rychlost, vnímání,
schopnost poznání a rozeznávání, jakož i cit a vůli. Zvyšuje vášeň až k opilství a škodí na materiální úrovni nervovému systému, ke kterému patří velký a malý mozek, včetně páteře. Alkohol je ohnivý nápoj, obsahuje silně koncentrovanou dávku principu ohně. Jestliže ho člověk neustále užívá, způsobuje si silné rušení živlu ohně, jenž v něm postupně zesiluje, až se z toho vyvine vážná nemoc, která zaútočí na nervový systém a smysly. Totéž platí pro užívání narkotik, drog, omamných jedů a dráždivých látek. Někdy se pomocí předráždění oslabených smyslů, zvláště prostřednictvím dráždivých látek a narkotik, vyvinou dočasně jasnozřivost, jasnosluch a jasnocit. Může se ale také jednat pouze o halucinace. V obou případech jde o velmi škodlivé jevy, které mnohdy skončí v léčebném ústavu pro duševně choré. Příroda, zákonitost reaguje na taková silně negativní rušení pomocí jisté kompenzace. Silný předimenzovaný oheň v mentální a astrální rovině vyvolává u postiženého často stav čtvrté dimenze. To znamená, že se cítí být mimo čas a prostor. Současně ovlivňuje určité smysly, zvláště zrak, který je ovládán živlem ohně. Takový člověk možná z nenadání spatří okolí a bytosti neviditelného světa, ale prožije halucinace, jež pocházejí z ovlivněného podvědomí a předrážděných smyslů. 49. Elementární skupiny v mentálním těle a induktivní a deduktivní funkce. V mentálním těle existují aktivní skupiny živlů, živel ohně a vzduchu. Tyto skupiny působí induktivně, rytmicky zevnitř ven. Elementární negativní skupiny, to znamená voda a země, působí deduktivně, ty se stahují, také rytmicky stlačují, avšak zvenku dovnitř. 50. Jak jsou zaznamenávány myšlenky, zralost, vývoj, a to v mentální oblasti, ve světě příčin, v akášickém principu? Myšlenky se v mentální oblasti registrují v kosmické paměti, ve světě příčin jako příčiny a v akášickém principu jako následky, účinky. Zralost, stav vývoje, se registruje v mentální oblasti jako moudrost. Stupeň vývoje ducha se ukazuje ve světě příčin jako absolutní živlová rovnováha, v akášickém principu jako vyrovnaný člověk. Takový vyrovnaný duch nepodléhá již svému osudu, ale přímo akášickému principu prozřetelnosti.